To jsou zase novinky. Fialova vláda žene lidi do energetické chudoby a další zdražování se připravuje. Hnutí SPD ví, jak zajistit levné energie. Čím dál více českých domácností se propadá do energetické chudoby. Zatímco v roce 2020 energetické chudobě čelilo 770 tisíc občanů, a to už je opravdu hodně, tak v roce 2023 se tento počet prakticky zdvojnásobil. V energetické chudobě se nachází 1,3 milionu lidí ve zhruba 700 tisících domácnostech. Co to znamená energetická chudoba? To znamená, že si třeba nemůžou zatopit tolik, kolik potřebují. V extrémní energetické chudobě prakticky živoří 440 tisíc lidí, přičemž nejhůře jsou na tom rodiče samoživitelé s dětmi a seniori. Tyto údaje vyplývají z analýzy Ministerstva práce a sociální věcí, což samo o sobě je docela tristní, že úředníci, státní úředníci ministerstva připravili správnou analýzu, ale to ministerstvo, ministr práce sociální věcí Marian Jurečka z KDU, ČSL a Fialova vláda, kteří ministerstvo vedou, situaci absolutně ignorují a odmítají to řešit, protože pro ně je na prvním místě Ukrajina a Ukrajinci. A to je opravdu tristní situace. Důvodem tohoto stavu jsou enormně vysoké ceny energií a také dlouhotrvající pokles reálných mest a reálných důchodů, přičemž obojí je zodpovědností Fialovy vlády. Bohužel v tomto ohledu lze očekávat další zhoršení situace, protože Ministerstvo průmyslu a obchodu pod vedením ministra Síkely z hnutí STAN aktuálně navrhuje zvýšení poplatku za činnost energetického regulačního úřadu, tedy jinými slovy další zdražení regulované složky elektřiny a plynu. Vládní politika, která žene statisíce našich slušných a pracujících občanů do energetické chudoby, je odsouzeníhodná a pro hnutí SPD samozřejmě zcela nepřijatelná. Dlouhodobý recept hnutí SPD na cenově dostupné energie je známý a jasný, ale potřebujeme být ve vládě, abychom ho mohli realizovat. Přijďte proto k volbám a podpořte SPD. A teď konkrétně k tomu řešení. Zastropovat ceny elektřiny nejprve přímo u jejich výrobců a následně také i u dodavatelů. Ve prospěch koncových zákazníků. A dále také převzetí zodpovědnosti státu za výrobu, cenotvorbu a distribuci elektřiny prostřednictvím 100% státního vlastnictví našeho klíčového producenta elektřiny, společnosti ČEZ.